Pro náš účel jsme si označili levou dolní končetinu vytažením kalhot jako nemocnou. A do schodu chodí nejprve zdravá, potom se přidá, opřete se o berle a přidá se nemocná. A potom přidáme berle. A zase znovu zdravá, nemocná, berle. Chyby, které nejčastěji děláte. Většinou motáte, jestli jde nemocná, zdravá, berle, co první. Takže když jdou první berle, tak pak se nemám jak odrazit pořádně, přenést váhu, všechny ramena mi jdou nahoru, pojďte zpátky. Když by šla první nemocná, tak pak musíte plně přenést váhu na tu nemocnou nohu. Někdy máte nízko nastavený berle, vysoko nastavený berle, takže se potom k tomu buď hrbíte, nebo vytahujete nahoru.